Ahoj, já vás zdravím a vítám vás v černém kartopádu. Já si tady už rovnám karty, nebo rovnám, probírám se jimi. A připravil jsem si tady pro tento týden, pro toto období karty truchlení, karty Anděle Hvězdného Avalonu, karty Zlatého kartopádu a Hvězdné poselství. A chodí mi začít od těch karet truchlení, uvidíme, jaké je tam poselství. Nemyslím si, že by to nutně znamenalo, že budeme truchlit, i když stát se může cokoliv. Nicméně pojďme se podívat, co nám chtějí sdělit. No. Chodíme vytáhnout tři karty. První by byla... Druhá by byla ještě jednu, třetí. Tak se na ně postupně podíváme. První karta, kvílení. Druhá karta, ztráta smyslu života. A třetí karta, šalvěj. A kvílení. Jo, nejsme moc zvyklí kvílet, nejsme moc zvyklí vydávat zvuky, jsme spíš zvyklí bolest uvnitř sebe uzamknout, nebo cokoliv, co se v nás děje. Ale řekněme bolest, která nemusí být nutně spojená s truchlením po někom, ale může to být bolest, kterou nám někdo způsobí v každodenní šarváce a my si ji uzavřeme do svého srdce a necháme ji tam lítat jako zběsilou kobylku a stejně tak tam uzavřeme další bolest z nějaké jiné hádky, z jiného nedorozumění, z komplikované situace a těch kobylek tam pak lítá hodně a ty kobylky v nás potom vytváří neklid. Tak, kvílení. Kvílení může být způsob, jak ty kobylky pustit ven. A chodíme tady říkat ty kobylky. Jak je pustit ven? Nejenom jakoby do toho srdce strčit nějakou slaminu a rozdráždit ty kobylky. Jo, dokážu si představit, že všechny ty svoje bolesti rozdráždím něčím. Vzpomínkou třeba. A ve mně se začnou mlít a ve mně to způsobí nějakou tenzi, kvůli které nemůžu třeba spát, kvůli které třeba se převaluju v posteli celou noc. A nevím, že to je tímhle, jenom si myslím, že nemůžu spát, protože úplněk třeba. Jo, na úplněk jsme schopni hodit naprosto všechno, včetně třeba tohodle. A kvílení může být způsob, jak já se jako otevřu a jak já ty věci do polštáře kvílím. Můžu tomu i pomoct. Můžu tomu i pomoct, kdy na silu se rozkvílím. Zvlášť, když žiju sám. Tak nemusím mít žádný vnější spouštěč pro to moje kvílení. Nemusí mi nikdo říct něco smutného nebo dojemného. Já v sobě otevírám prostor pro kvílení. A možná to je i klíč k tomu, jak se ponořit do nějakého truchlení. Protože ego má spoustu jako vychytávek, jak nás od toho truchlení oddálit, když se dějí věci, které se nás dotýkají. A mohou to být věci, které se dočteme v novinách. Že umřelo 100 lidí. Že umřelo 200 lidí. Já ty věci můžu vykvílet. Můžu. Já je v sobě nemusím držet. Já nemusím dělat, že se mě to nedotýká.
Slyšel jsem teď zajímavý příběh, nebo četl. A byl to takový kontrapříběh tomu, co hodně teď koluje po internetu o tom, jak smrt obchází, nevím, město. A jak všechny, ta smrt uzavřela v tom městě a všichni jsou tam v tom strachu. A že ten strach je horší než ta smrt. A přišlo mi to jako hodně tendenční. Jako pak hodně tendenční mi ten e-mail přišel. Ve smyslu, proč se mě všichni snaží vmanipulovat do pozice, že jsem doma ze strachu? Proč se mě všichni snaží vmanipulovat do pozice, že nosím roušku ze strachu? Proč se vlastně všichni snaží vmanipulovat ty druhé do nějaké pozice vůbec? A na to jsem narazil na druhý příběh, který je jakoby z opačného pólu. Kdy Buddha jde procházkou kolem obydlí vraha, který zabil už 999 lidí a každému usek prst a ty prsty si věšel jako na takový náhrdelník, který nosil kolem krku. Měl takový věnec z prstů. A ten Buddha si to zrovna zamířil, jakoby tam, kde on bydlel a všichni ho odrazovali, protože už tam nikdo nechodil, dokonce i ta vrahová matka přestala chodit, protože jí varoval, že už nikdo kolem nechodí, tak jestli přijde příště, že to bude její chyba, když ji zabije a usekne jí ten prst. No a Buddha, jak už ho známe, si to kráčel směrem k němu a když ho ten vrah uviděl, a můžete si ho představit jako mě, na kartě nebyl vyzobrazený, a skoro to bylo, na kartě nebyl vyzobrazený jako vrah. Vypadal docela jako radžní s kloboukem, s věncem prstů okolo krku. Když ho ten vrah uviděl, tak nikdy nepocítil tolik lásky. Viděl krásného muže, který k němu přichází. Až se mu z toho rozklepaly kolena. A ještě jedna zajímavá věc tam byla, že vlastně Buddhu varovali, jako aby tam nechodil. Že ho určitě zabije. A Buddha říkal, no zemřu tak nebo tak. Zemřu tak nebo tak. A takhle bude aspoň moje smrt užitečná, protože on bude mít svůj tisícej prst a třeba přestane vraždit. No a tak si to k němu vykračuje a samozřejmě, že Buddha strach nemá. Nemá. A už jsou si v podstatě dost blízko. A začnou hovořit spolu. Je už jedno asi, o čem spolu hovořili, já si to tak přesně nepamatuju, ale ve výsledku se ho Buddha ptá, Buddha má vlastně jedno přání. Buddha má jedno přání. A to přání je, aby než ho zabije, aby mu tady z toho stromu usek tu krásnou větev s těmi vonavými a přenádhernými květy. A ten vrah to udělá, usekne tu větev a Buddha říká, to je polovina mýho přání. Tak vrah se na něj dívá a Buddha pokračuje, teď si přeju, aby si tu větev dal zpátky. A vrah říká, to já neumím. A Buddha mu povídá, když neumíš dát život, když nejsi tvořivý, nemáš právo ani ten život brát. Nemáš právo ten život brát. Vrah se mu poklonil a vstoupil k němu do učení. Přičemž všichni Buddhovi říkali,
Jaká ztráta času a jak nezodpovědný to je, že ho vzal k sobě do učení. A on říká něco v tom duchu Buddha, že jeho mysl je tisíckrát bdělejší než ta jejich. Asi jako jeho meč, kterým usekl 999 prstů. A mně to přišlo jako krásný příměr, jako, že je to převyprávění té situace jako z druhé strany teď. Že to, že nosím roušku, to, že nosím nanomasku, to, že nosím ochranu, jakou nosím, není výrazem mého strachu. To, že jsem doma, není výrazem mého strachu. To je, že jsem si vědomý odpovědnosti ke stvoření. A přišlo mi to důležité sdílet, ne proto, že bych chtěl někoho moralizovat, ale proto, aby když sdílíte, vidíte, čtete cokoliv, co se tváří jako velká duchovní pravda, a jakkoliv vám přijde, že to sedí, nezapomínejte na to, že vaše mysl by potřebovala nabrousit brouskem, aby viděla druhou stranu mince. Není nic špatného na příběhu o smrti, která prochází kolem města, ale všechno se dá zneužít, stejně jako duchovní příběhy, když jsou špatně vyložené, anebo dané do špatného kontextu. Tak a další karta je ztráta smyslu života, což mně přijde jako padnoucí karta k tomu, co se děje, ve smyslu, že mnoho lidí teď přišlo vlastně o ztrátu smyslu svého života skrz ztráty, které je provází obecně, ztrátu zaměstnání, ztrátu živnosti. Ale na druhou stranu v tom pro ně může být jakási příležitost. Může tam být příležitost nevyhořet v tom, co dříve dělali. Může v tom být příležitost objevit něco nového, začít dělat něco jiného. A uvědomit si, že práce je to, co dělám, ale nejsem to já. Jako spisovatel bych mohl prožít ztrátu smyslu života, kdybych si myslel, že to jsem já. Ale to, že jsem spisovatel, to jsou vlastně ty mé knihy. To nejsem já. Napsal jsem knihu, dobře. Ale to ještě neznamená, že jsem to já. Já jsem víc než ta kniha a víc než to, že píšu. Takže ztrátě smyslu života můžu předejít tím, že se tolik nestotožňuji se svým tělem, se svou prací, se svými úspěchy, s tím. Ale když si víc uvědomím svou existenci, která je nějakým hlubším pohybem bytí, se mi chce říct. Něco mi tam chodí,
Že samozřejmě, že během ztráty a truchlení můžu přijít o smysl života. Nemusíme dávat najednou smysl, já nevím, pokračovat v tom a onom. Ale nemusí mě to pak tolik děsit. Nemusí mě to nutit k tomu kvílet, anebo škvíkat zubama v noci, když spím. A pak je tu Šalvěj, která mi říká, očisti to. Očisti svoje ztráty, očisti svoje úzkosti, očisti svoje bydlení, dokonce i. Oprosti se od negativních energií a pozor, negativních takových, které mi neprospívají mému duchovnímu rozvoji. Všechny energie jsou důležité, jak pozitivní, tak negativní. My tady nejdeme něco vymycovat. My se jdeme jenom oprostit od starého, co je už tak nějak mimo mísu v našem případě. Šalvějový čaj mi tam chodí taky vypít. Konvičku si udělat a vypít. Pročistit se zevnitř. Taky. No a pak můžu ten šalvějový čaj dát do sítka, můžu ho zapálit a provonit si byt. Proč ne? A šalvějový čaj koupíte v lékárně za 20. Tak. Anděle hvězdného a Valonu. Tak to trochu prosvětlíme. Někde chlup otemálky koukám. Tak, prosvětlíme to andělem hvězdného Avalonu. Doufejme, třeba vytáhnu Jadiela. Ne. Agachas Dafeciel, což je dobrý. Víra, plán a hvězdný Avalon. Co bys mohl změnit jedinou myšlenkou? Medituj na hojnost a vizualizuj si vše, co chceš. Žádej ale upřímně. Odpoutá si se od mnohého. Od duševní cesty, emocionální cesty, fyzické cesty. Napojil ses na vyšší moudrost. To všechno říká tahle karta, že jste už udělali. Konec konců, to je dobře. Ta první část neříká vlastně nic jiného. Vlastně to neříká nic jiného. Tady v tom vidíme určitou příležitost, protože tím, že jsem ztratil smysl svého života, tím, že něco přestalo fungovat, tím, že si něco prokvílím a už se k tomu nevrátím třeba, to mi vytvoří prostor k tomu, abych upřímně požádal o to, co potřebuju. No jo, ale jak často to uděláme? Jak často něco... Jak často o něco upřímně požádáme? Jak často zavřeme oči, spojíme se třeba s vesmírnou bankou? Jak často to uděláme? Jak často se necháme přivítat v té vesmírné bance nějakou... bytostí, která to tam spravuje, která nám zvedne ten zlatý řetěz, která nás pozve dovnitř a řekne všechno, co tady je, si zasloužíš. Jenom si řekni, co potřebuješ. Žádej upřímně. A teď mi chodí taková hloupost, která se může jevit jako hloupost komukoliv jinému, ale třeba vás bude trápit to, že si potřebujete udělat plastiku nosu, protože se vám špatně dýchá, protože máte už třeba 20 roků zlomený nos. Třeba to vás trápí ze všeho nejvíc. Žádám-li upřímně a není-li v tom nic proti ničemu. Vesmír mi může dát odpověď v tom, že mi přinese objednávku přesně na můj nos.
Možná si budu potřebovat zjistit, kolik taková plastika stojí, kdo mi ji udělá, kam já vlastně pojedu, kolik dní to bude trvat, než se vyléčím. Možná si to budu muset spočítat dohromady, kolik to dělá, a pak jít do té banky a říct, potřebuju 150 tisíc korun na to, abych si mohl nechat udělat plastiku nosu. Nějakou dobu budu ležet v nemocnici, někdo mi zaplatit nájem musí, stejně jako poplatky. Stojí to tolik a tolik, budu tam muset dojet, někde nechat zaparkovaný auto. Potřeboval bych 150 tisíc korun. No a jestli to přání je čistý, proč by vesmír tohle přání nepožehnal? Nebo si chcete nechat spravit zuby a víte, že vás to bude stát tolik a tolik. Proč byste si nemohli požádat ve vesmírné bance o... A třeba to bude nějaká nákladnější rekonstrukce chrupu o 60 tisíc korun. Proč byste si nemohli požádat ve vesmírné bance o 60 tisíc korun? No ale chodí mi, neměl bych se stydět za svoje přání. Můžu o něm taky hovořit. Můžu o něm hovořit se svými blízkými, můžu jim říct... Já mám teď přání nechat si opravit zuby. Potřebuju na to 60 tisíc. Tak uvidím, jestli mi na to přijdou. Proč bych nemohl sdílet takové přání? Jednak tím mohu někoho inspirovat. Mohu tím někoho inspirovat k tomu, aby si přál něco podobného. Takže víte, jak to je myšleno. Odpoutali jste se od něčeho, abyste mohli teď upřímně požádat o to, co chcete. Ale potřebujete si tam dojít, mít to připravený a prostě požádat. Pak můžete projevit vděčnost nebo udělat cokoliv, co vám kdy přišlo udělat k rituálu. Přání. No, tak radžníši. Zlatý kartopát, nitkou, kterou to teď prošijeme. Zlatý kartopát. Máš v sobě hodně síly. Potřebuješ upustit páru, najdi vhodný rámec. Obrať se do sebe a požádej své vedení o radu. Studuj, co tě baví, pak půjde vše dobře. A pak mi tady ještě přišla jedna karta. Minulost je třeba přijmout, ne s ní bojovat. Pozor, stín tě může přerůst. Podívej se více do sebe, máš na výběr dvě cesty. Která je ta správná, to ti napoví srdce. S nádechem jdi tam, kde jsi doma, a první, co tě napadne, je správné. Nebo je to pravé. Ta první karta... Potřebuješ upustit páru, se vztahuje k tomu kvílení. Takže bych vám vřele doporučil, abyste si na Spotify našli moji meditaci Mladý starý, kde je to kvílení. A kvílejte a kvílejte v řízené meditaci, jako o život. Udělejte si 30 dní s touhle meditací. 30 dní meditujte, každý den hodinu, kvílejte jako o život v meditaci Starý mladý. A pak uvidíte, k čemu jste se prokvíleli. Minulost je třeba přijmout, ne s ní bojovat, může být relevantní ke ztrátě smyslu života. Přijmu minulost takovou, jaká byla, nebudu s ní už dále bojovat a nebudu za ní dále bojovat. Podívej se více do sebe, může být odkaz té šalvěji. Nech se pročistit, tím dám pozornost sám dovnitř sebe. Udělám čistou cestu a pak se naladím. Jestliže mám na výběr z několika cest, která z nich to bude. Mám uvnitř čisto a jest. Hvězdné poselství.
Taky mi přišly dvě, dobře. První, nevysmívej se moudrosti druhých lidí. Může vám to přijít vtipný, co tady říkám. A nebo vám může připadat vtipný, co říká někdo jiný. Jakákoliv jiná moudrost vám může přijít strašně vtipná, ale je to moudrost těch lidí, která nemusí být přenositelná na váš život. Proč stavíš sebe do stínu a druhé do světla? Proč někoho vidíte jako dokonalejšího a schopnějšího a sebe ne? Možná proto, že je tam to spojování se s tím, co kdo dokázal a já ne. Ale lásku si nezasluhujeme tím, co děláme. Ale tím, kým jsme. Radžníš o 100 000 bohatší není víc hodný lásky, než radžníš o 100 000 chudší. Rozumíme si? Tak jo. A my se uvidíme příští týden v černém kartopádu. No. A teď nás bude čekat ve středu co? To ještě netuším. To teprve zjistím. Takže s některými z vás se uvidíme ve středu. Jinak se mějte pěkně. A držte se, děti. Držte se. Pa, pa.